První významné ryze podzimní lidové oslavy a svátky jsou pro letošek minulostí. Uctívání památky mrtvých, čili dušičky, nebo pokud chcete stále oblíbenější západní verzi Halloweenu, rychle střídají svatomartinské hody a příprava na zimu. Svíčky na hřbitovech a ve vydlabaných dýních ale ještě stále na mnoha místech hoří a připomínají, že se dříve spíše mystické a vzpomínkové svátky staly celospolečenskou zábavou. Svůj Halloween s nezbytnými dýněmi, maskami a lampiony pořádala také základní škola Lingva Universal, proběhl na litoměřických parkánech. Paní vychovatelky si připravili soutěže, samozřejmě strašidelné, děti sfoukávaly svíčku, stavěly pucle, musel z ním z toho vyjít duch, kreslili ducha a naučili se říkanku, kterou potom řekli do kamery. Jednou, když se večer setmí, děti strašidla se mění, v okně dýně, uvnitř svíčka, halloweenská mají trička.